Valve se v novém updateu snaží zachránit Inferno, objevily se velké změny ohledně spavnů a poslední bugfixy před Majorem. Giveaway je na konci videa. Valve se rozhodlo upravit spavny na většině map. Postupně vám ukážu všechny mapy, co jsou v premiéře. Miráž dostal velkou změnu, co se spavnů týče. Za CT máme pouze 5 spavnů a za T se některé odstranily a další přidali. Na Vertigu můžeme vidět, že je tady pouze 5 CT spavnů, které jsou teď od něco blíž posunuté k midu a za T tady máme takové divné dvojité. Na Anubisu za CT máme opět pěknou pětici, ale za T máme místo pěti spavnů celkem 11. Tady bude určitě hodně těžké naučit se nové insta Na Asiantu se nám CT spavny nějak moc nezměnily, ale T spavnů je tady nově pouze pět, což na rozdíl od Anubisu usnadní naučení nových insta smouků. Na Overpassu za CT odebrali přední dva spavny u banánu a za T vypadají podle mě stejně. Na Newku za CT máme opět 5 spavnů a za T se nám spavny nezměnily. A na Infernu CT spavny zůstaly stejné, ale T spavny byly předělané na pouze 5, které jsou teď mnohem blíž k východům. Změny spavnů vyvolaly nepříjemnou reakci nejen profíků, ale i hráčů. Tvrdí, že se změní timingy hlavně na Vertigu a Infernu, což je pravda, ale z dlouhodobého hlediska mi přijde, že je to změna k lepšímu. A než se vrhneme na update ohledně Inferna, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Na Infernu se stalo mnoho změn a vypadá to, že se Valve snaží Inferno Důvody, proč by Inferno mělo být odstraněno, jsem uváděl v tomto videu. První a pro mě tou nejpodstatnější změnou je zvýšení dřeva na banánu. Určitě si pamatujete, jak šel CT vidět kousek hlavy, když stáli za tímto dřevem. Další změnou je vyčištění mapy neboli odstranění několika zbytečných předmětů. Od květináčů na banánu po u Andru. Dále tady máme zvýšení stropu v archi. Dříve jste se tady mohli bouchnout o hlavu, ale teď to zvýšili akorát tak, aby to nešlo. Nemusíme chodit daleko a všimneme si, že i lavičku, která zde dříve byla. Toto napomáhá vyrovnávání povrchu. Co se ostatních změn týče, tak opravili skákání, takže nově by mělo být konzistentní. To taky znamená, že už nebude fungovat tento bug, kdy při menších FPS jste dokázali vyskočit výš. Co je důležitou změnou je neměnění spawn pozic, když se reconnectnete. Neboli když vám spadne CSK, tak se spavnete na té samé pozici, kde jste předtím stáli. A poslední věcí je, že nově můžete dostat kompetitivní cooldown, pokud se hodněkrát zabijete, takže doporučuji neskákat na vertigu dolů. Nezapomeňte se zapojit do měsíční gibové, více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat, já vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj.